que tu fais. Ouais. Ecco si pote. Cioè spicce? Questa non se ne idea. A když to většinou, kdyby to, když to takhle zlobí, tak, je na, tak většinou jde do hajcí, tak jo, tak vlastně. Ne, to právě ten tak vole, jestliže... Tady ukazuje nula a vzadu vodík ukazuje nula.